Čo budeš robiť s tým chrbtom, lebo chrbát vníma ako slabinu, akým spôsobom budeš ho zaťažovať v nasledujúcich mesiacoch a týždňoch? Tak to ešte musíme s Láďou teďka pořešiť, ale on už říkal, že má pro mňa vymyslené nejaké speciality, on vždycky s niečím dojde, co mňa úplne odrovná, ale funguje to. Ale pravdepodobne sa to bude skládať s použitím voľných váh, abych tam nabral co nejvíc hmoty a dostal trošku tú hmotu i do tých spodků zad. Spomenul si, že nejaké novinky v tréningu Láďa pre teba pripraví. Hneď ma napadla otázka, povracal si sa už niekedy po tréningu, po česky poblil? Jo, stalo sa mi to, jednou som dokonca omdlel na tréningu. A to už je, to bolo pred mistrovstvím sveta 2007, som na reprezentačním soustředení som omdlel jednou. Párkrát som zvracel, jednou som, no to nebudu specifikovať, ale proste nebolo mi dobře. Čo by mali robiť chlapci, aby také stavy nezažívali? Ja hovorím, že chlapci, nejedzte 2 hodiny pred tréningom a potom si môžete robiť tréning, aký chcete. No hlavne nejíst. Ja třeba som zvyklý, že pred nohama nesmím určite ty 2 hodiny jíst, pretože inak by to letelo téměř vždycky. Niekdy sa mi vrací i teda tá voda, co piju, ale hlavne to jídlo. A proste být sám, a když jsem sám, tak musím trénovat tvrdě, protože pak když jdu za Vláďou a řeknu si, jo super, já trénu tvrdě, trénu tak na 120%, tak dojedu za Vláďou a trénu tak na 150%, ale zvládá se to líp, než kdybych to sám flákal. Jasně, aktuálně si nám ukázal čas svojho tréninku, já jsem mal interview s Andrejom Mozolaním, čiže já jsem neviděl, jakým způsobem trénuješ. Zkus charakterizovat to, co si teraz předvázal před kamerou, co to vlastně bylo? Tak my jsme cvičili prsa s bicepsem a začínali jsme, protože potřebuji taky trošku nabrat jakoby hmotu na hrudník, tak jsme začínali pekdekem, abych pořádně zahřál prsní svaly, protože jsem potřeboval vždycky, mě to docela hodně funguje, když si dobře zahřeju vůbec ty prsní svaly, klouby, tak potom můžu pořádně začít cvičit. A zároveň jsme tady zkoušeli samozřejmě stroje, které třeba já nemám k dispozici, takže potom potom pekdeku jsme šli na stroj, kde jsme jeli vršek prs, tlaky na tom stroji a nakonec jsme měli super sérii multipress hlavou nahoru a rozpažování a rozpažky s jednoručkama. Vzpomenul si Phil Heata, tu ma hneď napadla taká spomienka. Phil Heat bol v Bratislave na exhibičnom vystúpení na majstrovstvách Slovenska a vlastne takisto chcel trénovať a zobrali sme ho do posilky, ktorú vlastní Mišo Kováč v Bratislave a vlastne tak sa motal po tej posilke, tu si niečo chytil, tam si niečo chytil a hovorili, že jemu sa najlepšie cvičí doma, že vlastne keď príde do nejakej posilky, tak on nevie sa tak sústrediť na ten tréning, lebo stále to hľadá. Je to aj tvoj prípad? No, jako mě to nedělá problém si zacvičit ten trénink v jiné posilovně, kde já třeba vyzkouším nové stroje, protože zase ten stimul do toho tréninku je trochu jinačí, takže já to mám rád, ale jediné teda, co bych nebyl, nebo co mi nedělá dobře trénovat v jiné posilovně, je trénink nohou. To prostě potřebuji mít svoje stroje, vědět, jak fungují a být na to maximálně soustředěný. Jediný trénink nohou teda musím cvičit vždycky někde, kde to znám. Mně se třeba stalo, že jsem jel do Prahy se zatrénovat a chtěl jsem cvičit nohy, prostě jsem se trápil a nemůžu do toho dát to, co potřebuji. Ale třeba prsa, záda, cokoliv jiného, to mi nedělá problém. Keď v podstatě není vlastnou linou, odflakneš ten trénink, vyčítá si to potom? Tak jasně, nikdy neodflaknu ten trénink. Dobré, opýtám se jináč, kolko tréninků si vynichal počas těch 10 rokov, čo věnuješ se kulturistike? Moc jich nebylo, možná pár, ale to jedině, když mi bylo fakt blbě, nebo když jsem... Já se snažím nevynechávat ty tréninky a prostě tréninky pro mě to důležité. Vždycky se snažím ten trénink jakoby otrénovat a potom mám ten celý den na řešení ostatních věcí. Já bych radši prostě šel na trénink, než abych, no, to by nebudu říkat úplně přesně s tou školou, ale a trénink je pro mě důležitý. Čiže to je taký správny prístup, tak by sa mal správať každý zodpovedný športovec. Poďme na ten tréning, čo si absolvoval tu, aké tempo používaš v príprave na súťaž, aké tempo používaš v príprave objemovej, čo sa ti osvedčilo? Tak v objemové přípravě dávám trošku větší pauzy, protože mi to vyhovuje, jsem schopný použít daleko vyšší zátěž, ale před soutěžní přípravě se snažím zachovat co nejvíc hmotnost těch váh, nebo hmotnost těch činek, prostě těžké váhy, ale zkracuju přestávky. To je to, co mi vyhovuje. A
myslím si, že je to o tom, prostě, abych v té přípravě se snažil co nejvíc udržet ty těžké váhy. Protože pokud snižuju váhy, tak vím, že ty svaly měknou a jdou dolů. Ty si v Santa Zuzane vynikal tou tvrdosťou, tie prsia, stehna, plecia boli naprúškované. Zrejme si používal v príprave aj super série, alebo si používal len jednoduché cviky? Používal som občas ty vlastne měl jsem jedno období, když jsem cvičil samé super série. To právě na tu tvrdost svalu mi hodně dobře funguje, s tím jsem spokojený a často jsme zařazovali i jakoby vrcholné kontrakce do toho tréninku. Používáš aj série s vysokým počtom opakovaní. Pýtam sa na to úmyselne, porovnám to s Majom Čambalom. Majo Čambal vlastne dlhodobo aj v objemovej príprave používa vysoký počet opakovaní, povedzme v sérii robí 100 opakovaní. To keď mi rozprával, som otváral ústa, oni sa vlastne predháňali v posilke s Paťom. Ne, 100 opakovaní, tak to som jednu dobu skúšel, ale to mi nedelá vôbec dobře. Ja som dokonce skúšel vlastne GVT tréning, vlastne 10x10 a už pritom som šel objemom a hodne dolů. Já potřebuji radši tu těžkou váhu a nízký nebo střední počet opakování kolem těch 12, maximálně někdy 15, ale pokud zařadím víc, tak nevyhovuje mi to. Co se týká tréninku, já to zhrnem, každý si musí najít ten vlastní způsob. Pojďme na stravu, strava je taká univerzálnější. Co používáš ty v příprave na soutěž a co používáš v objemové příprave? Myslím nejprve doplňky výživy. Z doplňku výživy tak určitě je tam základem nějaký kvalitní protein a nějaký multivitaminový doplněk. A teďka, co mám poslední dobou sponzora, tak zkouším různé novinky, hlavně teďka jsme experimentovali s tím s NOčkama přetréninkovýma, s kterými mám dobré zkušenosti, hlavně od firmy Cellcore. A co se týče přípravy, tak tam samozřejmě zařazují spalováč a to je podle mě tak úplně ten hlavní základ. Já si myslím, že tam nemusí být v přípravě ani v objemu za tolik těch doplňků, jak si každý myslí, že kvalitní strava je to nejdůležitější a ty doplňky, když tam jsou navíc, tak je to v pohodě a není. Já vždycky říkám, radši si kupte pořádné jídlo, než utrácet tisíce za doplňky a šetřit na jídle.